Tak já začínám. Tak ahoj, moje jméno je Tomáš Svárovský, pracuji v Good Data. Slidy jsou taky trochu chučí, protože Roman nejenom, že přišel pozdě, ale navíc tady není internet. A já v Good Data pracuji v podstatě už 4 roky. Začal jsem tam jako vývojář na UI, postupem času tam jsem pracoval skoro 3 roky, pak jsem se přesunul jako data analyst, začal jsem pracovat pro zákazníky vlastně s datama. A začal jsem hledat jakým způsobem bych vlastně mohl pracovat s datama, prohledávat je a tedy. SQL mi nevyhovovalo, chtěl jsem něco, co samozřejmě nemá GUI, protože bohužel ten odkaz toho programátorství tam zůstal. Hodně jsem experimentoval, trošičku jsem experimentoval s Pigem, s Hivem, který vypadaly z začátku strašně skvěle. Bohužel ke konci jsem zjistil, že se s nima nepracuje až tak skvěle, jak bych chtěl. Byla tam obrovská něco, čemu se říká accidental complexity, že bylo poměrně složitý ten jazyk rozšiřovat. Byly tam slabé možnosti abstrakce a tedy. Já jsem vlastně poslední takový pokus, s čím jsem si hrál, je něco, co se jmenuje Kaskalog. A to možná ještě o mě nevíte, ale Roman už to o mě ví, že já nemám úplně rád Javu. Ale nemám rád Javu jako jazyk, mám poslední dobou rád Javu jako platformu, protože vznikla vlastně na té platformě na JVMce spousta krásných jazyků. A dokonce zpětně už dokážu ocenit, jak ty některé knihovny jsou v té Javě prostě docela dotažený. A když se k tomu dá přihodit ještě nějaký slušný jazyk, tak se to dá i používat. Takže Kaskalog je něco, co je napsané v jazyku, který se jmenuje Clojure, což je v podstatě dialekt Lispu napsaný na JVM. A pojďme se podívat na krátký demo, jak to zhruba vypadá. Vteřinku vydržte, s tím jsem úplně nepočítal. Takže bohužel mi to okno někam úplně ujelo. A já ho teď asi nedokážu dostat dolů. Každopádně mám tady nějaký data. Ten první řádek, co tam ještě není vidět, tam je číslo 1, který se jmenuje Tomáš. A tady druhý ten dataset jsou to třeba nějaký návštěvy hospod nebo cokoliv. A já teda můžu vlastně pokusím se tady napsat nějaký úplně jednoduchý dotaz. Kde já v podstatě říkám, že použiju první ten dataset, který se teda jmenuje test users, to zase nevidíte. Vidím, že má 2 pole, tak já řeknu první pole ID, druhý pole je name. A co mě z toho datasetu zajímá, je vlastně jméno. Teď se tam roztočí ty kolečka a vidíte, že mi to vrátilo Jan Petr Tomáš, což je zhruba to, co jsem očekával. Řekněme, že bych rád se dozvěděl, kolikrát každý z nich navštívil tu hospodu. Takže já prostě musím teď říct, že bych to potřeboval joinovat. Mám tam zase, vidíte, že mám 4 políčka v tom druhém datasetu. Já to budu joinovat přes ten první, protože vím teda, že je toto IDčko toho uživatele. Všimněte si, že to, co uděláme, je, že ho pomenu stejně tady v tom S-expressionu. Ostatní ty pole řeknu, že mě v tuhle chvíli nezajímají. Pustím to. Dobře, tak teď proběhl asi ten join. Já jsem vlastně říkal, že bych rád spočítal, kolik každý z nich navštívil hospodu, kolikrát. A vidíte, že Honza byl v hospodě 1 a Tomáš byl v hospodě 2krát. Dá se s tím samozřejmě dělat i spousta dalších věcí. Asi mi věříte, že můžu spočítat třeba něco jako sumu. Ale to jsem úplně už asi nestihnu vám všechno ukázat, takže já jsem chtěl jen ukázat to, jak je to vlastně, na tom je úžasný, že je to úplně interaktivní. Já teď si tady třeba můžu nadefinovat něco, kde řeknu, že chci jenom ty, kteří byli opilí. Mě to samozřejmě řekne, že to takovou jako žádnou funkci nezná. Ale já si ji tady můžu nadefinovat.
a řeknu, že opilí budou všichni, co byli v hospodě víckrát než jednou. Sakra. Kde je otazník? Sorry. Kde? Teď to teda nevidím. No, tak dobře, no. A já jsem si to tady připravil dole, trošku jiný ten dotaz. Ale bohužel jsem si říkal, že ho nestihnu, tak tady to je ty, kteří vypili víc než jedno pivo. Teď to něco spočítá. Takže já jsem tady nadefinoval vlastně tu sumu těch piv, to jsem nazval jako count. A tady, když dám větší než 3. Omlouvám se. Ještě. GUI k tomu není, protože GUI samozřejmě nechceme, ne? Tak teď já jsem tady teda, zase vidíte, že jsem to mohl dělat dynamicky, jenom jsem zevoluoval, že teda jsem řekl, že zpět je jenom ten, kdo měl víc než 2 piva a Tomáš měl víc než 2 piva, což se tady dozvíme nahoře, že hospodu navštívil 2krát, jednou si dal 1 pivo, jednou si dal 2 piva. Takže mně se s tímhle pracuje skvěle. Já netvrdím, že ta syntaxe je úplně úžasná. Ten, kdo někdo pracoval s prologem, tak se mu to asi bude líbit. Jde o to jakoby si trošku zvyknout, ale je tam perfektní ta interaktivita. Co jsem možná ještě neřekl, tak je to postavený nad Hadoopem. Je to postavený nad Joe knihovnou, kterou možná z vás znáte. Jmenuje se Cascading. Takže celá ta knihovna má v pár set až pár tisíc řádek, že jenom překládá to, co vy tady napíšete, přeloží do Cascading Flow. A já tady vlastně jdu z paměti, můžu jet z jakýhokoliv jiného zdroje a funguje to i na klastru.